soutěž, aby jsme si trošku odpočinuli. Ale nevíme, že máte rádi tělocvik, jako vy, takže si tady dáme trošku pohybu. A můžete tady někomu jako rychlec popovíhá. Ale pozor na zašlapte na malý. Tak dovolte, abych se představil. Mé jméno je Kozel. Tady za mnou je moje skupina, která teď je vývinu. Bude chytat dobré děti. Tady se jmenuje Červenka, Stojánek, Kozel, Ovčáček, Růženka, Kopyto. A uděláme tady místo, hodně místa. Pojď sem, budeš mít dělat pravíčko, takhle stůj a všichni půjdou za tu holčičku. Na místo do rohu. Jak jste si určitě všimli, něco tady chybí. Určitě tady vždycky stál v tomhle rohu takový ten vysoký, jak se jmenoval, Gandalf? Ne, to byl si Gandalf, jo? A nebyl to Brumbál? Ne? Tak teda Mikuláš. Pak tu stál taková ta bílá paní. Ne. Byla bílá paní a směla mokřila na zádech. Jo, tak ten anděl, máte smůlu, to se dorazil, ani nepřijdu. Protože máme na vás upravený něco jiného. Jdete hledně z obyčů, jak se tak kouká. Nebo ne? Jo? Jak se tak na nás kouká, tak to opravdu hodně z obyčů. My jsme měli brát každého postupně, tak to jsme rána, to čas nemám. Tak mi pomůže moje pekelná kniha říků. Sklánku přinesli pekelnou knihu říků. Dobrý, protože tak co tu píšou? To jsou nějaký videoklipy, že ty si zase o toho tvá má rád. Počkej, to drží vrátně, to víš, že jo? Ještě, teď to jsme. Bublákov? Ne?
Žvejkákov, motor, stará. Jak se to teď jmenuje? Vepříkov, jsme tu správně nevyskově, ne? Tak dále. A Velenice české? No tak to se na to koukám, už jste na 2 listech. To příští rok budete mít určitě samostatné vydání Ježíšku. No, začneme u těch nejmenších. Co tu píšou? Sundává si brýlky. Cucá stále dětí. Jo. Tady ty, chodící do školky. No, nechtějí patat. Asi jim to nechutná. Co tu píšou? Neoblíkávají se. A při spinkání zlobí. A dál tu máme děti do školy. No. To je velký tady. Lepí žvejkačky pod lavici. Asi máte činku být. Tak tu máme. Jdi do rohu. Tak tu máme. Neplní povinnosti školy. Hrají si internet s telefonem pod lavicí. Je to pravda? No, by bylo to vždycky to. No. Tady jsou rodiče. No, stále drže postel. No to komentovat dál budem. Tak, už to tak vidím, tak nás asi budeme muset postupně brát do pekla, jednoho hodiny. Jo? Ne? Počkejte, červenka něco říká. Tak, červenka na lesní zábranu, co kdyby se někdo z nás obětoval, a šel jsem k nám a třeba zaspíval, zatancoval nějakou poezdu. Jo? Ty se vás uvědomuje? Občáčku do záru. Tady pojďte k nám, budete se. Ještě někde pekla, tady jednou. Otoč se. Tady. Tam to do záru. Povídejte, že vůbec to bere. Tady pojď. Co budete? Zpívat nebo co? Jo? Tak můžeme? 3, 4. Bylo se nám to? No, nic moc, to. Ale tak, když jste se teda funžili, nikdo netleskal, tak asi běží, co? To se nepomůže ani vám, protože můžete to tak chcete. Takže za odměnu si můžete vystřelit dělat. Jo? Jo, nebojte. Jsou tu někde hasiči? Tak máte smůlu. Máte smůlu. Pojď. Tohle, to pěkko připravte dělo. A vás to prosím, bude to, máte 8 minut dostat, tak ještě do záru. S těmi malými dětmi. Nemám ty 2 děti. Tady pojďte nebo dětko. Tady pojďte do smůru. Ještě běžte do záru. Tady můžete stát, to jedno. Tady pojď. Už vám řeknu si, tak máme to, jo? Až řeknu. Pak bych tu potřeboval nějaký fotografii. S mobilem. Máte někdo mobil? Nebo kafemeny? Tak rodiče. To je něco zvláštního. Tak chodit asi nebude. Máte někdo? Tak pojďte vy. Jenom tady budete stát. Tak pojď.
Pojď stará. Až řeknu 3, holky zatáhnou, vy fotíte, jo? Pak to dáme na Facebook. Ještě jednoho potřebujeme. Jinak to nevybouchne. Tak šup, nemáme moc času. Pojďte. To je převezem ten letecký kalu. Takhle se skoupnou. Když je kluci, vychodíte to rádi na Facebook, jo? Nikdo to neví. Když se nevíte za to, bude to ta ráda. Šup, a ani budou dopředu. No šup. To za chvilku si bude zkoumat. Pojďte na ty holky. Bude to za ty jdeš. Tady za ně pojďte si skoupnou. Honem. Ještě, vy taky, pojďte se, tam to neuvidíte. Vy taky, vy to neuvidíte. Honem, za ně, všichni za ně. Tak první si tady si ten asi sednou nebo mrknou a zaspou si uši. Dáte si oči před ruce. Řekl jsem oči před ruce. Ne? U nás to je. Tak si dáte ruce před oči. Až si dáte si ruce před oči, nebo před ruce. Další řada si zase uši. Teď s tím máme něco dále. Jinak se to nepovede to kručilo. A tam zádu se někdo nějaký ruček, tak si sednou ruce nahoru, bude to dotýkat. Tak to už většině právo. Jo? Ale musíte to tak nějak předřadit, jak to je na výběrství. Ne, to máme čas. Vepředu, oči chvílice, zaspat uši. Myška nahoru, kdyby to. Tak. Tady je něco nahoru. Teď potřebuji 3 silný chlapy. Nebo 4, pokud záležíme. 1, 2, 4 chlapy. Pojďte. Tady je jenom potřebuji zvednout. Tak, jsme připraveni? Až se kluci zatáhne, zaprovázej. Rozpad už je, uvidíte se dopředu. Pozor na ty oči tam. 1, 2, 3. Ježišmarja.
Já myslím, že to je to dokážete, že tam budou nějaké malánky, jo. Když jsem neřekl, jo? Raz, dva, tři. Ježiš. Můžeš mi to přečíst? Stejná štěstí. Kdo vyměnil bátu zase? Ovčáčku. To máte teda hodně zpětná štěstí. To jste mohli sama do pekla, ale teď budeme muset asi zavolat toho Mikuláše. Už máte teda zpětná štěstí. Jo? Pomůžete mi teda? Ale ono se přijde dál. Ne? Tak, můžete. Tak se přijďte i ostatní, to bylo ostatní všichni, to bylo starší. Raz, dva, tři. Hele, tamhle. Tu tam vzadu. Jak jsi se tam měla teda? Krásně. Já už si říkal, že jsem to nesnávěl. Čertovostku užíval tady. Jo, no jim tady znám, tak aby se mi nakopalo. Tak, uděláme něco. Máte nějakou akci připravenou? Tak dobrý den, děti. Už jsme se na vás moc těšili. Jsme rádi, že jste to peklo nechali vyhrát a že jsme teda mohli s Mikulášem přijít. Těšíme se na nějakou hezkou písničku Říkanku. Co říkáš, Čerky? No, pokud to bude stát okolo, možná, že do pekla nebudete. To ještě uvidíme. No, tak já si myslím, že uděláme větší prostor, vyrážte strašně hodně, dostane se na každýho, za to dostane, všechno jsme měli, ještě do zádu a připraví se nás sem dopředu děti, které nechodí do školky. Pojďte k nám děti, které nechodí do školky. Do školky, které nechodí. Chodí do školy, takže menší než... Úplně nejmenší děti. Malinký děti, které ještě nešly do školky. Tak máme pro vás takový balíček. Když tak můžete i sem Mikuláši, aby to šlo rychleji, říkat básničky.